Nechci co? Černýho. Černýho co? Nechci. A mám? Světle modrýho. No, bude to aspoň příjemnější smrt. Začínám. Zase 4 many. To je špatný znamení už. Ta hra ví, že prohraju, tak mi dá aspoň pár man, abych měl chvíli radost. A to se bude vykládat ty hnusný šardy. A hele, on je světle modro, tmavě modrej. Že by měl nějakou jinou taktiku. Třeba ty nafukovací příšery. Ne. Zatím nevím. Jenže tohle, to je 10 útok. No, zatím se ho nebojím. Jau. Zbranička. Pořád se ho nebojím. Oni si nezdvojil útok, jo. To má bejt. Šetří na něco zlýho. Já mu to vrátím do ruky, ať nemá dostatek man. Tak. Zase nějaký poison. Nedaj pokoj. Takže mana. Takže už mám půlku, když ještě nic se nedělo. A půlku, 70, no. Už mám půlku. A nemůžu mu to vrátit do ruky. Hlavně, že mám 18 zelených, že jo, ale ty, co potřebuju, ty mám 2. Dobrý, jo, dobrý. Ale můžu se jedilnout do maxima, nebojím se. Jo, ale ten infection, to je sice poison, ale do příšer, ne do mě. Aspoň něco. Tak, teď mu vrátím něco do ruky. A nebo mu to nevrátím a radši si budu šetřit na vyložení tady té karty. Abych si mohl líznout víc svých karet. To asi udělám. A... 10, 22... To bych ještě přežil, on něco vyloží a doklepne mě. To radši nebudu riskovat. Radši se buď healnu, nebo se healnu takhle, anebo si dám štít. A se si healnu takhle. A vrátím mu do ruky 3 many. Potřebuji 4 na vyložení. Kolik to stojí? 4 jenom, jo. A tohle. 5, ale modrých. Tak bych mu to moc neskomplikoval, když jich má 10. Budu šetřit na kartu. Ale dal mi by damage za 5, protože by si to nemohl zdvojnásobit. No, vyložím lízání karet. Žrací příšera je super, jenže on mi ji infektne. Co se dá dělat, no? Budu to asi muset udělat. Takže to udělám takhle. No. Dostane 2 poizny, chudák. Au. Au. Já jsem si říkal, kdybych počkal na pandemonium, tím bych je pozabíjel, možná ne. Uvidíme, protože to teď hodím. A pak vyložil tuhle příšerku. Tak by nemusela být poiznutá. Jenže jsem si v duchu říkal, to mi v životě nepřijde. A ono mi to přišlo. Tak co mám dál v kapse? Manu. Tak, hodím pandemonium. Samozřejmě, že by to vyšlo. Teď bych teprve vyložil tohodle, nic by se mu nestalo. Všechno by bylo v pohodě. Tak koho mám sežrat? Invektáka nebo tohodle, který dává damage za 10, tohodle, to je jasný.
Teď mi to ubere 2, zůstanou mi 4. Kdybych sežral tohodle. Zůstali by mi v dalším kole 4 a mohl bych sežrat i tohodle. Nic se mi nedaří. Ježišmarja. No, teď nepožeru nic. Co mám dál za kartu kradení, jo. To nic nemá, abych mu něco ukradl pořádnýho. Musím vyložit štít, anebo ještě počkám. Ne. Já si nezažeru, sakra. Ježíši, Maria. No, čím dál lepší. Tak co tam dál? Manu. Štít vyložím, to je jasný. Potom se nehýlnu, budu čekat, co se stane. A vrátím mu do ruky tohodle. Tak, ať si pej tvá many na znovu vyložení. Au. Moje žrací příšerka, můj jediný útočník. A teď mi přijde hýlování, kterým bych ho mohl zachránit. To je na schvál. To je na schvál v této hře. Co mám dál? Poison na všechny, tak. Stejně nedožiju se konce. Aby mi to nějak pomohlo. Že kdybych měl nějakou taktiku, jak se dožít konce, tak bych počkal, až vyloží ještě toho čtvrtýho. Jenže nevidím to dobře. Ty, já mám jich 11, je to možný. Třeba mi přišel heal doplná. Dobrý, no, ještě tamhle ten množič. Tady bude množit světlušky. Tak co tam mám dál? Štít. Hele, mně přišel štít. To je dobrý. A heal doplná, jo. Ještě budu chvíli žít. Hehe. No. A to je všechno. Je potřeba nějaký útok. Pandemonium už nemám. Pojeznutí všeho už nemám. On si je nemůže množit. To chce zelený many. On je nemá, aspoň že tak. No. A co teď? Vyložím, nebo takhle. Vrátím mu do ruky tohle. Za 11 man. Ať ho to trochu přibrzdí. Tak. Potom ukradnu mu zbraň. Konečně něco, co můžu ukrást. Potom podívám se, co mám dál. To samý a nemám na vyložení. Teď mám dvě možnosti. Buď vyložím tenhle štít. Je to jasný. Počkám, až tam vyloží ten zbytek, pak tam hodím tenhle zelený, tím ho pojiznu a pak teprve chci. Dobrý. To začne chcípat. Tak, hele, mě to jde vyložit a i použít. V otočení útoku, no ne. Tak to jo. Takhle. Tím jsem se zbavil jedný příšery. Tyhle ty dvě chcípnou časem. Tuhle tu zastřelím teďka. Jo. No. Jdem dál. On mi ji pojznul. A střílí si do ní. Parchant. Nechce mi ji nechat. Tak já si podívám na svou kartu 29 karet. Stejně chcípnu dřív. Mana. Co tam mám dál? Zase mana. Tak, teď střelím do týhletý. A to je zatím všechno.
On si zabije tamhle tu, ona by stejně chcípla. Ježíš, on tam vyhoří dvě nový, když se tak pracně vypořádám s tím, co tam má. Ježíšmarja. Přišel mi štít. To je dobrý. Takže zabiju. No, už jsem to asi zabrvil. Já jsem vyložit tenhle ten štít, kdy mi to přidalo dva. Tak vyložím tenhle, no. Další karta, ničení, dobře. Zase, kdyby mi to přišlo předtím, mohl jsem mu tu zbraň zničit a nemusel zabít tu příšeru, která mě healovala. Všechno mi chodí pozdě. No, tak jdem dál. Už by mohl mít vyplejtvaný tyhle silný příšery, ne? Už jich tam měl dost. Kopírák mi přišel po půl hře. Vyložíme šamaman. Jenom tyhle, co používám trošku. Ty mi nějak chyběj. Tak co, další karta? Štít, dobrý. Enchantnout si něco můžu. Potřebuji místo. Tak já si něco enchantnu a on mi stejně nic nemůže zničit ani ukrást, takže třeba zbraň. Podívám se na další kartu. Mana. Vystřelím na tady toho. Ten nebezpečný. Tak jdeme dál. No, nech má nekonečno. Tak. Podívám se, co mám on. Manu. Podívám se, co mám já. Štít. Dál se nepodívám. I když bych mohl něco z tady zahodit, ale ne, já radši jenom takhle tohle zabiju. A já stejně něco musím kurně vyhodit. Tak tady ten štít jílování, no, přidalo mi to 44. A tak se podívám rovnou na další kartu, mana. Tak. Ještě jeden štít. Tak mi zmizí další kolo. Nevykládej draka. No. Konečně začínáš poslouchat. Takže využijeme kopírák. Vyložím asi tenhle štít teďka. Takže se podívám, co má on. Ježišmarja. On nedá pokoj. Dobře, použiju to proti němu. To už nemám. Druhý kopírák. Já jsem ho vyložil teď asi. To je škoda. Bych si nakopíroval víckrát tuhle příšeru. No. Teď to vypadá, že bych nemusel prohrát. Rozhodně do něj střelím. A co dál, co dál? Vyhodím. Ne, vyhodím. Použiju tenhle ten štít. 7 zásahů vydrží a příště ho zabiju, přidám mi to 2 zásahy. Mám silí za další kartu, už mám jenom 17 karet. A on 30. Radši ne. Uvidíme. Mana. Takže dokončím pomstu na týhle příšeře. Tak. Potom, podívám se, co má von, mana, to si jemu dvakrát, tak, tak. A já, co mám já, bych se mohl podívat. Tak aspoň jednou se podívám, mana, to se nepočítá, tak ještě jednou, mana. No nic, no. Ale, už mu docela ubyla životnost. Tam ještě nasazený heal za 6. Já si dám taky malý heal za 1. Tak. Střelím si do jeho příšerky. Tak. Podívám se, co má. Teď bude střílet on do mých příšerk. Párchant. Ale já bych měl mít možná ještě jedno kradení, jestli jsem nepoužil dvě. Ježišmarja. Jedno použiju, abych si to zbavil.
Podívám se, co mám za kartu další. Kradení, jo. Takže použiju i tohle druhý. A jdeme dál. On si vloží teďka zbraň, já mu ji ukradnu. Aby mi do něj nestřílel. Parchan si vyléčil draka. Mohu budu zabíjet půl hodiny teďka. Tak co má on? Draka. Dalšího draka. Tak se mi to líbí. Haha, karta se začíná obracet. Já mu dám 3 damage, zbyde mu 1. On ho vyhýlí za 2, bude mít 3 a pak ho zabiju. Tak to je úplně stejně, jako kdybych střílel do tohohle. Dobře, tenhle už je načatej. Tak. Pak mu ukradnu. Co je tohleto? Aha, jenom zbraně a lítající kreatury ho můžou zranit. Tak to mu je tady na part a mě taky, takže mu ukradnu, jak jsem říkal, zbraň. Další karty už si lízat nebudu, mám 10 karet. Radši si vyložím štít. A já bych si mohl vyložit tenhle štít. A nebo... Nebo bych mohl hrát na to, že bych skončil s plnou životností. Zkusíme s plnou životností skončit tak. Co to je? Nějaká nová karta? To vůbec neznám tohleto. 2 zranění do všech kreatur. A získá 2 modrý many za každou zraněnou příšeru. Tak to neznám. Nová kartička. Tak, ale tomu nepomůže. Protože já se střelím. Chcíp i chcíp. Skopíruju jeho kartu. No, vidíš, ještě posily mi přijdou. Tak, tak. No, ty asi nelítaj. Když jsou to vodní příšery, nevadí. Své karty, no, mohl bych si ještě líznout. On už má jenom málo. Radši to nebudu. No, dobře, tak jednou. Mana, ta se nepočítá, takže ještě jednou. Ničič. Permanentům. Jdem dál. A je tu hej. A pak, že to nejde. Kolik mám maximum? No jo. Takže to si sem takhle odstraním. Podívám se na další kartu. Zvětším jen tak. Podívám na další kartu manu. Škoda. Tak si tady ještě zvýším, když mám 144 HP. Zvýšíme. 357. Což je maximum. Co má on? Dráčky ještě v zásobě. No jo, tak aby to bylo jistý. A je to tu. Ha! 944 elektrů. Pěkná cifra. Ještě bych mohl to vytočit navíc. No, uvidíme. Bráček, nic. Škoda. Bráček by se hodil. Ne, že bych se ho nedával do balíku, ale tak je docela drahý. Ne, říkej, že nic nevytočím. No, aspoň prachy. No, 949. Dobrá suma.